Doufám, že se bavíte stejně jako my tady ve studiu a jdeme na druhou BO3 dnešního večera. VŠE proti VŠB. Jo, je to tak, VŠB je teďka čerstvě šampioni univerzního sport DB v Ostravě. Od Bazilečka jsme slyšeli, že on si věří na VŠB, pokud postoupí do těch sestav. A jeho predikce, že by to VŠB měli zvládnout. Takže takhle máme aspoň svýho favorita, že jo, známý jména jako Dread, Rošťák, Black Swan. Hodně stack sestava, tak uvidíme, jestli VŠB tu svou pozici potvrdí, anebo jestli VŠB dneska skočí. I na druhé straně, ale Baumiv, Vodin, hráči, kteří už se taky ohřáli v naší druhé lize, a taky jejich support Alu, který je můj kamarád, já jsem ho neviděl třeba 5 let, ale dneska mi psal, jestli budu castit. Vím, že si vždycky chtěl něco podobného zahrát. Tak uvidíme, myslím si, že je to tým, který může samozřejmě oponenty potrápit, ale ten kalibr, no, hraješ proti hráči, který třeba vysekal Esubu ještě v docela, no, tomu, kdy Esuba válcovala scénu, hrál European Masters, tak teď si bude hrát ty univerzitky. Dread je obrovský jméno u nás na scéně. Jo, je to tak. Dread si to vám včera pinkal, třeba s Kasadinem mají a takový piky můžou přijít. Takže Dread je samozřejmě při chuti a je důležitý se na něj zaměřit v draftu a taktéž na Black Swana, kterýmu, zase jen si k Marksmanu úplně jako Bazoviček, k tomu nechce šachat projít Dravena. Říkám, že Draven měl být v permabanu tuhle sérii proti Black Swanovi, aby se ti hrálo trochu pohodlněji. A jsem opravdu zvědavý, jak se podaří teda vytrstat, nebo ne vytrstat Dreda, ale uhlídat Dreda, protože on včera z toho, co jsem viděl, co mohl komentovat, tak se urvával jako opakovaně a bylo jedno, jestli se stal Korkio nebo toho Kasáče. Rošťák taky skvěle to doplňuje, že jo. Agresivní mid jungle, bratrská dvojice, že jo. To je taky takhle moc pěkný. Takže Violet Raven je Black Swan. Jo, Violet Raven je Black Swan. A Kasanova je to Mike Cash? Ne, Kasanova je Kasanova. Okay. To je Fera. Znáš Feru řepu? Jo, vím, kdo to je. Okay. To je Chábr. A Klacka znáš? Klacka? No. Klacek, to je změna, protože včera hráli VŠB s X-Specialem, ale Klacka teda neznám. Ale jo, Klacek nás supportí, ne? Cením Nick. Okay. Jak to, že na druhé straně Šnek, Klacek? Já nevím. To je záhada. To bude mít za sebou nějaký příběh. Protože tady máme dva Klacky v draftu. To zní hrozně. No. Šnek, Klacek a Klacek. My jsme potřebovali kameru podle mě na Kubíčka, aby všichni chápali. Produkce se taky baví, jako. Což se vůbec nedivím, protože tohle je veselý. To je veselý, protože máš tady takový hustý neky, jako Dread, Hellboy, Baumiv, Vodin, pak je tam Klacek a ještě na jedné lince jsou, že jo? No, ještě se Dread mohl jmenovat, že jo, Klofan, trenérský mák. Cashby. Tady zlaté časy, dívím se, že se Dread vrátil. Tak, no, když on není v IRL, že jo, takže už můžeš mít ten nickname a nevím, jestli ten korejský jungler ještě je vůbec aktivní. Myslím si, že momentálně v LCK určitě ne. A nevím, jestli Dread právě z Koreji hraje třeba nějakou Brazílii, něco takového. Tak snad Klackovi až neku Klackovi nikdo neukradne, třeba LCK. Dímon Klacek. Kdyby se vzpomenoval třeba jinak Klacek, že jo, když jako... Podle mě Klacek ukradl Nick Šnek Klackovi, tak jsem musel jmenovat Šnek Klacek. No jo, nejsem si jistý. Podle mě Klacek byl ten OG a Šnek Klacek je nějaký jako follow-up na to. No, právě, nicméně, Šnek Klacek Nick Nikama, to si užijeme ještě dost během hry, ale je to teďka first pick na Smoldra, to jsme tady měli i v té první sérii. Šnek Klacek, teda na Drakovi, cena na druhé straně pro Black Swana. Draven ten je držený v banu. Nula překvapení. Irven jde pryč, že respekt na jedno z Vodinových takhle main champů, co má mě nahraný, jo. Mezi ty oblíbený champy patří třeba Kamios, ale ta na topu v rámci hratelnosti na tom není zrovna dvakrát nejde. Nebo pošleš Alu a na top a půjdeš hrát Kamio supporta s Lišnek Klackem. To by mohlo být. Nebo. Uvidíme, jestli teda Kamil uvidíme nebo ne. Co k té seně? Rošťák dlouho tam něco točil se Sejuani. To znamená, že Dread bude hrát něco jako Jone, nebo nejspíš něco takového, by ti to mělo otevřít. A VŠB tím trochu lehce odkrývají karty. Jo, mohlo by to být něco takového. Zároveň do topu včera, na čem třeba vypadal Kašan hodně dobře, tak byl to nějaký rencek. Na to VŠB jako vždycky můžu doplnit ten draft. Mě překvapilo, kdybys to nedoplnil nautákem pro Klacka do botlane. To neumrzí, jako. Neumrzí za dlouho, že jo, ale... No, je to poprvé, když už máš ty vtipný niky, tak
Jako my máme v LEC píče, že jo, ale tak občas tě to pobaví, ale už jsi na to docela navykl. Ale kromě Peti, ten teda, je pořád usměvnej. Peťa to nedrží, ale to já se respektuju, protože mě to taky občas dostane, ale... Tak je pravda, že my píče komentujeme trošku víc než Peťa, jo. Takže možná z tohohle důvodu jsi tak... na to prostě zvykl. Hele, minimálně jeden klacek bude ve Svitavách. To je jako jistota. To je pravda. Takže to bude klacek nebo šneklacek. Niko, dokonce vidím tam draftu, že nám dost chyběla v té minulé sérii, protože potenciál Niko je obrovský. A k tomu ještě Jarvan, takže hodně explozivní. Jungle 2 zase máš toho skillujícího Smoldra, ale pak chceš zajistit, aby early a mid game nebyla moc prázdná, tak k tomu máš právě takovou dvojku. Ten jo ne, nebojel jsem. To možný, já bych tam měl to nokťák a prostě si pojistit. A nebo korky pro Dreda, to hrál taky. Okay. A fungovalo pro něj. Ono hraje docela dost. Pořád nic explozivního. Ten překapenej z toho vlastně, proč přišla ta Sedžu, že jo? Protože to je aspoň k nějakému silnému toplanerovi, ale VŠB se teďka na toplaný klidně můžou zaměřit. Přijde mi, že VŠB teda viděli Smoldra a řekli, my tě přeskyulem, brácho. Můžeš to zkusit, můžeš být silný, ale my budeme mít se na Sedžu a Nikorky. A čekal jsem, že možná VŠB opravdu půjdou pro něco crazy, takovýho rychlejšího. Ty jsi mě tady navnadil na ty kasadiny, na nějaký spicy picky a já dostanu korky se Joanny Sena, dík tomu teda. Jo, jo, je to trochu, není to takhle plně strhující. To VŠB zase, říkám z toho, když pracuji s tím, co jsem je viděl hrát včera, tak oni jsou schopni hrát docela disciplinovaně. A jako pěkný League of Legends, jenom skillovat s Dreadem, tady v tuhle situaci, Rošiak samozřejmě bude asi trochu agresivnější, má tu Sedžu. A skáváš nějaký range, jo, nějaký poke. Protože tomu Smoldrovi můžeš klidně dát outrange, no minimálně korky outrange bude dávat, jako vlastně pod solidu, že jo, díky těm raketkám. To jde nechto. To můžeš dát. Prošel Nautilus pro VŠB. Oni ho zabanovali. Jo, Nauťák zabanoval jsem VŠB, takže nemají Nauťáka Xeně, to je docela zvláštní rozhodnutí. Zilean, tanky, se Senou. Co bude ten pairing Xeně. Včera, Thresh Sena? Serafín Sena, okay. To jednu dobu bylo dost strong, na druhou stranu. Je to do Jarvana. A to je za mě hodně riskantní, protože takhle máš botlinku, která může být hodně punished jak na Jarvana, tak je na Niko. Láska, jak je agresivního supporta, najde Alu. A vždycky tam může být zase. Tarell nám prochází, že jo? Za mě je Tarell tady dost treševeme Alu. Jo, znaš picky svého kámoše? Už ne, já jsem s ním hrozně dlouho nehrál. Měli jo. Vemeš další scaling, abys dorovnal toho enchantra. A teď budeš hrát, bude mu hrát Orna, podle mě. Nebo Aatroxe, budeš mít další keríčko? Jo, tady jsme se možná docela dostat prostor v těch teamfightech, ale najednou... Jako kde je tvoje frontline? Jako červa Aatrox? Nevím, já čekám na toho Orna Kesanteho, možná Sao, něco takovýho. A mě za mě, za prvý, Milio, jako dobře máš tam cleanse. Okay. Na Seraphine Charm a na Sedžu Stuny, případně na Snare oceny, takže Milio ultimátka by nějaký to využití měla, ale za mě Milio není ten champ, který ho chceš k Smoldrovi. Smoldr už je hypercarryčko strašně sám o sobě. A Milio, já teda předpokládám, že když dá Campfire, tak buffne Smoldrovi range na Qčku, protože on jakoby funguje jako auto a tak. Ale pořád je to spell, že jo? Takže, ale Fire Cannon funguje na Qčko Smoldra, takže by měl i ten Milio Campfire na to fungovat. Ale pořád si nemyslím, že to je úplně jako něco extra, že bys radši měl něco, to dokáže ten komp dát dohromady, že Smoldr už má takhle sám poškození a nepotřebuje k sobě. To Enchantra. Oni zajímavý drafty teda, dost odlišní, než to jsme viděli v té první sérii. Gnar ještě do topu pro Kašanovu. I třeba nad tím Renskem, mě taky překvapuje. Ale matchup, který jde hrát s obou stran, tam jsem si myslím, že se hodně projeví ten hráčský rozdíl. Já bych teda favorizoval Vodina, ale Kašanova rozhodně si umí udržet tu top lane. A pak to bude hodně o tom scalingu, protože máš korky, Seraphine a Sena dohromady. Na druhé straně je to hlavně o tom Smoldrovi. Jo, mně se líbí, co mají VŠB v rámci toho scalingu té Exodie. Protože je to hodně zkušený tým, který by měl být schopný vyscalovat. A hlavně máš takovou tu Exodia botlane, kterou neohrožuje ani jedna strana. Na jedné straně Smoldr Milio, na druhé straně Sena, Seraphine a vlastně kolem botlenek to moc nebude a na topu máš se Joanny, máš tam ten counterpick pro Kašanovu a myslím si, že VŠB tady s tím budou spokojení. Jo, ten botlane matchup, pravda, že není asi úplně záživnej, co se týká botlane matchupu. To je Sion Ornn botu, nebo Azir Korki midu, nebo se Joanny Jarvan, počkej, máme se Joanny Jarvan vlastně, že? Jo. Jo, okej. A tak to je docela zajímavé.
to jsou zábavní šampioni. Normální bych řekl. A pořád si myslím, že Senna se Seraphine budou mít tlak, protože jako ty máš Smoldra, který sám o sobě nemá damage, pak máš Melea, který jako buffuje toho svého Marksmana a ten má udělat tu práci za něj, že jo. Vidíme, že to funguje třeba s tím Lušnem občas, když se to ještě hrálo. Může to fungovat s tím Afíkem například. S Varusem. Ale, nebo s Kog'Mavem, že jo, s tím Varusem, ale se Smoldrem? Za mě jako nemá šampiony na botu. Já si myslím, že jako Smoldr, Melee a botlane je snad jedna z těch nejslabších dvojic, co můžeš takhle do early game hrát. A že se na Seraphine tě jako předimagují docela s přehledem, takže budeš mít tlak a pak to musí dohánět zbytek mapy. Musí to dohnat ten Jarvan s Niko a Baumi v společně s Hellboyem musí teda za mě to vzít do svých rukou, ty první minuty. Je tam ten Niko Jarvan. Ale ten potenciál tam určitě je, protože chytat tu botlane, jak budeš mít level 6, tak najednou se na Seraphine už nebudou moc bezhlavě pushovat, ale budou se muset dávat veliký pozor na to, že jim prostě Jarvan s Niko skočí na hlavu a že Niko bude mít push do Korkoio. I v tomhle ten Korky je hrozně riskantní, protože Korkoio do Niko, to absolutně rozdáváš tu midlane a víš, že Niko prostě bude schopná se uvolnit. Z toho midu, pokud nepřijde teda Dread Player Div, ale pořád si myslím, že ať už je Dread sebe lepší midlaner, tak jako tu Niko by neměl přepušit. Že to by měl jako Hellboy zvládat, jestli by netuším, jako jak to kliká Hellboyovi, nebo jak na tom individuálně, ale jako s Niko tu midlane propušuješ, i kdyby zhrál jednou rukou, podle mě. A teď doufám, že jestli Hellboy dostane na zadek, tak jsem ho teďka jako hrozně zpražil. Ale jo, jestli chceš je dositav, jestli jsi zprobojoval do té top 4 univerzit, tak musíš využívat aspoň takhle ty základní silné stránky svých šampionů. Farmící Senu se Seraphine. Dobře. OK. To je docela zvláštní pairing. Jsem si, že Seraphine support není vlastně zase tak dobrá. Přijde mi, že Seraphine je spíš ten marksman, než, nebo spíš ten botlaner, než support. Přijde mi, že tam jsi prostě efektivnější. Ono zase ten build, i když hraješ Seraphine jako místo ADCčka, tak je kapka do Archandělky, pak stavíš modrou stavku Wind of... Staff of Flowing. To je ono. A pak jdeš stejně pro nějakou Shurelyu, nějaký Ardent nebo něco podobného. Takže, nebo to byl ten nejčastější build pav, že úplně nejedeš pro nějaký extrémní ability power, jako v minulosti byly Leandris a podobně. Že asi v tomhle to dává smysl a Black Swan neboli Violet Raven, kde chce mít ty zdroje pro sebe. Jo, Hellboy už vyhrává ty první trady a tady opravdu Dread nemá jak konkurovat. A Niko, to jungleři. Baumi šel do enemy jungle, sebral Raptor. A o tom VŠB ale nemají dva žádný tušení. Rošak to vytuší, až bude na svým blůčku, ale to by mohlo být pozdě, protože Baumi sebere Grompa, bude mít level 3. A bude směřovat s velkou pravděpodobností botlane, která pušuje. A to ten Jarvan může umlátit za mě možná i pomalu sám s Redkem. Bude muset. Ale on nemá Redko. Okay, tak on to pro mě bude pořád docela těžký. Raptory. Ale tam jsou pingy, že Baumi je teď na Raptorech. Tohle z toho vůbec nikdo tušit nebude. Flash, který vypadal, že možná ještě nakonec Violet Ravena ohrozí. Klacek. Musí ale použít svůj flash. A výborná práce od Baumi, dva summonery, takhle jednoduše získaný. Jo, veliká práce a neuhlídaný nevejt. Proto často, že jo, vydáme třeba nějakou vardu buď do řeky, že jo, buď do tribuše, anebo do toho horního průchodu kolem té zdi. Baumi se vrátí na vardě, ale prostě ale na klacka flash. Ale a Baumi to bude zkoušet na botlane během by mohl získat. Co ten autoatak? Je to tam, klacek umírá. A Baumi si připisuje First Blood, já koukal na tu midlane a tam to Hellboy zvládli jenom odvolkovat. Takže úplná pohoda. A velká chyba teda od klacka, protože jako tam bylo to povědomí o tom gangu, že ten repeat gang projde a dal tam vardu a nesmíš zapomínat na to, reset. To bylo, že tam Violet Raven si jen obehnout, nakonec ne. Rošiak aspoň využívá ten čas, co má. Baumi byl dlouho na botu, přijde teda o svoje redko, ale řád botlane takhle potrestaná ze startu. Doplo Jarvana, Baumi získá aspoň svůj čtvrtý camp. Důležitý je, co dál z tohle vytřískáš. To ještě není všechno. To je hlavně spálit ty flashe a asi smrt klacka nebyla moc zásadní pro tu botlane situaci. Protože Wild Raven mohl zůstat na botu a Smolder musel back, protože neměl životy. Takže ono, i když to vypadá jako hezky, že máš first blood, tak těžně je tom Baumi, ale ten ztratil nějaký kempy, takže Rošťák je vlastně víc než v pohodě na ty goldy. A je to o tom, co ten Jarvan dál získá na té botlane během těch následujících 3-4 minut.
Právě no, kdybyš Klacek nemusel do báze, tak možná to bylo ve finále lepší. Ale takhle teda oba Klaci zamířili zpátky do báze. Proč tak to znovu zkouší? Rád kolem svého bratra. Ale Hellboy. Plné pohodičce, no. Ta vlna je docela velká, Dread bude mít možnost teďka resetnout. Nevím, jestli je to na ponechání teleportu, to asi ne. Ale jo, takhle ten tlak Dread má, máš nějakou malou výhodu na CS a Hellboy tě zatím úplně nepotrestal. Takže za mě pro Korkyho velmi příjemných úvodních 5 minut, jo. Tak, nějaký trade na botu. Vidíme až. Nebo jak bude ten Smolder schopnej ponovat Seraphim se Senou, ale... Co byl vůbec? Hodně sustejno, ceně VHB. Poslední Korky build. Muramana do Malignance, něco takového. To myslím, no, že jsme dostávali jo. Eclipse, Shojin. A to ty trady, kdy Klacek moc nemůže, a to se ještě dohýluje, nevím, botlane. Tady ten půlku životu na Smoldravě. Tohle prostě hrát nemůžeš. Musíš to respektovat. Tam se bude muset Baumí podívat znovu. Ideálně s tou Niko. Ta šance tam je. Získáš grabíky. Což je určitě solidní start. Rošťák je v top side, takže ten nemůže rychle odpovídat s tím Drakem. Klacek znovu musí velice brzo do báze. A koupí si aspoň longsword a jedno zářící zrnko. Plus 5 haste za 250 goldů. Hellboy už má šestku a v tu chvíli může Niko být o to zajímavější. O to může prostě zapojit se konečně nějaký fightu, dělat nějaký play. To budu teďka sledovat, jestli se to BHE a Hellboyovi nějak podaří. Musí to být hlavně Baumi, který to může ještě zkusit, ale ty timery na flash budou za chvíli k dispozici. Baumi v do té doby kataklizem určitě nestíhá. A vzhledem k tomu, že VŠB mají na botlane slušnou prioritu počas celého zápasu, což jsme čekali. Seraphim sama i jako support přepušuje Smolder Melio, tam si myslím, že je jasno. Tak můžeš mít vytaženou vizi. Baumi spěchá ke své botlane, jsou tam pingy. Na to místo, kde se Baumif nachází, takže VŠB tuší. Proč tak trackuje? Enemy junglera. Klacek míří do báze, tady Violet Raven bude chvíli sám. Něco se stalo na topu, ale Hodin má skoro 30 CS. To je drsný. To je drsný. Kašenová zatím to úplně nezvládá proti Hodinovi, který najde dobrý recall. Je zhruba půl levelu napřed. Hodně dobrá práce na topu, což se nám do celé té mapy projeví až později, že jo, protože to plně vždycky ta nejvíc odříznutá linka oproti ostatním, ale Odin se teda zatím dělá maximum na lane phase, aby využil to Aatroxe a právě Kometu, že jo, což mu pomáhá v těch tradech, to je jedna V1čky. Trestá tady Gnara, no ještě získají jak graby, tak i Drakea. Tohle už je poměrně velký vítězství. Že když tvoje botlinka často byla pod tlakem, že Klacek musel opakovaně recallovat, tak máš Draka. Ocean do Mountaina. Tady takhle na start a i na medu Hellboy jasný prohrál o pár CSek, ale zase pořád si myslím, že je hlavní, že prostě Dread nějak neníčí svýho enemy midlanera, to je často Dread, jaký má kole, tak by byl schopný to dělat pomalu s jakoukoliv postavu, a i s tím Korkym vyhrávat tu linku a brát solo kille, tady se to naštěstí neděje a to si myslím, že už jako může dělat, budeš spokojený. Až má dál prohrává trady, nemá teďka skok, musí být opatrný na nějaký ten olem, podle mě Odin to může brzo hledat, se mega se tam stakuje. Ale další pouk tam brzo přijde, pokud Odin trefí svoje kvéčka. Jedno kví do W, družnej skok znovu. Kašan musí flashnout, kvéče flash. Dobrý side se pod Odina. Ještě nár do zdi. Kašanová kupuje hodně moc času, Baumif je ale poblíž. Odin tady počká, hodí kvéčko. A co ta vlajka? Spike flag. A čau, jenom kvéčko pro jistotu. To je rychlejší, to ti garantuje ten kill. Dobrá jedna V1 a Baumif dokončil práce svého toplanera. No a Baumif může pokračovat dál, G4, s tímhle nákupem o něco silnější, než se Sejuu do toho skirmiše. Baumif asi ví, kolik Sejuani teďka je schopná vyprodukovat. A Odin teda dobře nastavená vlna, zase půjdeme k těm 30 CS. A Kašanova se rozhodl neportit. Jo, je to tak, TP zatím ponechaný. Ona se bude pušovat zase do Kašanové, takže Mifreeze to není. 4 míry minioni na medu, Dread už to pinguje a čte. Tady tenhle pokus Hellboye, tohle bys ještě měl zvládat. Když je to prostě Niko, které se zařadí jenom mezi tu standardní vlnu 6 minionů. Je těžký si to uhlídat v nějaký situaci, ale zrovna tohle je ta jedna,
A nedostřitelná, kterou byste Niko neměl nechat projít. Neklacek se vrátí na bod, ztrata jednoho plate. Třeba do Travem se připíše aspoň nějaký goldy navrch. Rozdělí si je tedy s klackem. Neklacek. Já musím zjistit ten lore za těma Nika. Kde to jako začalo? Okay. Myslíš, jako, že se znaj? Že je to jako, schválně? Jako to by byla velká zhoda na aut. Já nevím. Ale tak jako, jaká je šance, že se potkáš, že jo, v celém tom turnaji? A já nevím, kde se posílali TR-ka. Oh, klacek tankuje věž, ale šnek klacka to bude stát život. To se stalo, Ankor. Nakonec soujmenovce trefila Alu. By měl vzít spíš nohy na ramena, než bránit věž. Tohle Milio sám nezvládne. Jo, jo, dobrá hra, to, že tam ještě nebyla ta Milio. To je zase šnek klacek, má teleport. Má teleport, tak. Takže nemusí až se jako šnek plazit na tu linku, ale... Může rychle naportit. A za univerzitu v Hradci Králové hrál klacek kolik? To je nějaký univerzitní, to bude asi nějaký League of Legends univerzitní esport meme, o kterém já nevím. To je možný. A kdo byl ten originální? Že každá škola potřebuje svého klacka. Ano, přesně. A když nemáš klacka, tak nevyhráváš zápasy. Jo, jo, otázka, kdo je ten OG klacek. Kdo to začal? Třeba se to dozvíme, můžeme se zeptat minimálně jednoho z klacků ve Svitavách. Jeden z nich tam bude. Dneska se dozvíme, kdo je lepší klacek. Přesně tak. Zatím 200 pro normálního klacka ve výhodě, takže botlinka VŠB. Asi i dle našich předpokladů zatím vychází. Ale Baumif je na tom velmi dobře, na topu 1200. Ono, ten CS deficit roste a Baumif si teď řekl, jo dobrý, tak na botlane. Tam se skejluje, já potrestám Kašanovu. Pomůžu dál Vodinovi a Vodin teda skvěle. Tím řeže toho soupeře a Baumif. Mentálně těží prostě víc z té horní strany mapy. To je velký průž. Baumif vede o 1000 goldů. A má goldů. I draka Baumif. Má drejka, má graby. A top je teda docela hotový. A to byl counter pick. Gnara, to byl last pick pro VŠB. S tím Gnárem do Aatroxe, ale... Já si to určitě nepředstavoval, Vodin zatím hraje fantasticky, vede o celý level a o enormní množství goldů, bude na něho čekat určitě první item, pokud půjde do báze, což by klidně mohla být i dostat na Profane Hydra, je komponentu tady, nebo nejspíš určitě bude pro Vodina, mohl být to Eclipse ještě teoreticky, ale většinou je to ten Profane Rush, když ještě tím ofenzivním buildem. Vypí do botu od Rida, který to letí s packagem. Velká package, ale tady exploduje, tohle byl velký výmaz, klacek. Trefuje Ankor na šnek klacka a usmrtí ho hnedka v zápětí. VŠB to rozjíždí na botlane, Baumif je tady teď trochu Hellboy. Sám, ale potřebuje počkat na tu Niko. Tohle zatím je jenom cosplay. Hellboy flashuje dopředu, chytá klacka. Klacek by měl zemřít, Rampage pro Baumifa a Baumif to tady seřeže. Baumif je hrozně silnej dread, to musí otočit do Hellboye. Povolá svýho bráku a dva killy. Si z toho nakonec odnáší i korky. Jo, play teda s packagem, který i samotný VŠ asi zaskočil, protože viděli ten teleport a v tu chvíli už neuteče, že jo. Ten package pokryl obrovskou vzdálenost a nebyl tam Baumif, nebyl tam ani Hellboy hnedka k dispozici. Jinak by ten play úplně nemohl projít, ale kvůli tomu, že Jarvan strávil hodně času na topu, tak Dread cítil tuhle situaci. Sám nabral velký množství peněz, i Val Travens to něco vytěžil, ale zase s touto VŠ co stejně mají. Ten objektiv, odchází s drakem, tady vidíme znovu ten play, ten teleport, kastěnej teďka a nemůžeš, jako šnek klacek s Aluem začal utíkat skoro hned, ale tam to úplně nešlo, tady není co by zastavilo toho korky, opravdu ta botlane Milo Smolder nemá moc jak zareagovat na tohle, tam potřebuje ještě své spoluhráče, ale naštěstí Baumif chtěl doběhnout a bereš toho nakonec dva killy, ale za jeden, takže celkově výměna ty dva killy pro VŠ a kily pro VŠB. Mělo by to jak být, jo. Jsem jo, to jo. Spočítal, dobře. Umřel Aluš, Nek, Klacek, Klacek, Violet Raven a Hellboy. Jo, jo, tak to sedí, tak to sedí. Takže okol navíc pro Vysokou školu Báňskou. Jsou i blízko k tomu, aby získali first break. To je brutální, ale. Pět platů to nebude. No ten dál padá. Ale pro Senu. To je hrozně dobrý a Smolder vypadá, že se moc nebaví, 0-2. Kolik máš Nek klacek v staku? Zeptáme se v produkci. 56. No. Taky blbý. To je hodně blbý.
Ne, za mě škoda, že jsi prostě nešel vysekat tu botlane s tím silným Aatroxem. Za mě Vodin dostane znovu podvěš, ale jílne se dost, má tu propane hydru. Ale jsem pokus od Kašanovi. Máš Heralda sice, ale já si myslím, že VŠ reálně mohli jako forcovat tu botlane. Senai bez flashu, bez flashe. Bumif Mark, Hellboy má ultimát. Kdybys prostě přišel na bot, a jakmile by Sena chtěla pušovat tu věž, tak jí smázl. A jako VŠ by s ním neudělali za mě vůbec nic. Takže chápu, že jsi žád kolem toho silného Aatroxe, ale nesmíš nechat tu enemy botlane utíct až moc? Vodin se dává pozor na Dreda. Dobrá práce. Pokud máš dva draky, Void Grabs jsou 6-0, taky pro VŠE. Takže 100% kontrola neutrálu. 5 v řadě. Tohle Baumifovi jde a VŠB jasně Dread skilluje na midu a udělal jeden tu dobrou package. Ale pro VŠB je to opravdu teď hlavně Violet Raven a Klacek, kteří drží tu hlavní výhodu. A VŠE za mě vzdrují velmi dobře, dokonce hra vyrovnaná na goldy, ale tohle je matchup, který Vodin hrát nechce. Jo, je to tak. Zase, teď byl vypokojený a myslím si, že jakmile Vodin naproti zpátky, bude mít nějaký další nákup, takže to bude zvládat. Třeba bez problému. Ale už jenom poslala na Niko, ta to bude mít pořád trochu polnější, Vodin radši. Tudná Kašanovo na té sajdě, důležitý držet tu Lumidovou je. Pro VŠE. A teďka bych chtěl vidět, aby VŠE využili ty síly, té síly v midgame. Jarvan, Niko, Aatrox. Chceš zapojit Vodina teďka do hry, to je za mě priorita číslo jedna. Protože s Jarvanem a Niko byste musel mít nutně dost poškození, abys to zvládl. VŠB to zkouší do midu, když to prezem proletí, chytá Alua. No, Alua je ve velkých problémech a tak je mrtvej Baumi. To ale může hrát, toho poškození do J4a není tolik. Vodin. Najednou naportí smrtí Violet Ravena. A nalepí se i na Klacka, double kill pro Vodina, ten pokračuje dál, je to Rošťák, který musí flashovat Kašanova. S dobrou ultimátkou ještě ochrání své spoluhráče Vodin, chtěl navázat flashem, to se mu nepodařilo a situace 2-1. Ve prospěch VŠE. Jo, to je prostě démon stopu, který tady doletěl, roztal svoje křídla a Vodin naprosto demoluje midgame fight, to je přesně ono to, co jsem chtěl vidět VŠE. Sice Alu byl chycenej, tam ideálně vždycky chceš, aby Šneklace klidně facetangnul. To je proto máš melee, že jo? To můžeš klenzo, propušovat midlane, 2k v jungli, 2-6 na topu. A to je ono, ty máš feedlí zrovna ty dva hráče. Který je samozřejmě, jako ty goldy jsou vlastně dostali dobře rozložený, protože jasný, Smolder je pozadu, ale Smolderovi teď vůbec nemusí být. Niko jenom poskytne to CC a pak je tam Jarvan Aatrox, co to prostě rozmá. A tam není, kdo by je zastavil. Jako Jarvan Aatrox jsou dost tanky, a zároveň mají víc než poškození a mobility, aby vysekali Senu, Seraphine. Mamík bude muset do fleše. A Korkio. Mamík tady seklej, ale jde pryč. Kašanova pokračuje. Nepomůže. Kašanova by tady měl zvládnout minimálně podržet Baumifa dostatečně dlouho na to, aby Dread získal svůj čtvrtý kill. A teda jako Dread je v feedlay extrémně. 4-0-1 Korky a to bude problém. Jo, je to tak, Dread bude mít dost pouku a už klidně tam bude hromada i samozřejmě Black Vony je na tom dobře. No, hodně dobře. Se svou Senou. A zase ten midgame Aatrox a Jarvan, když si VŠE dobře najdou ten fight, tak to jako za mě furt může mát. Je to otázka, kolik to VŠB třeba napokují s tím Korkem. A pořád pokud přijeme do přímé potečky, myslím, že to favorizuje VŠE. Ty jsi nejbohatším hráčem, no. A to teda Vokotel. To je neskutečné. Dva itemy na Korkem. 1300 nad vody, ne? Wow. No. 9 saků radar k sílu. No, tohle je hra, kterou Dread dozdrží asi nikdo, tohle je Korky package. TP. Dread teďka může hrozit, je tam i Drake. VŠB nechci jen tak nechat projít Cloud Soul Point, protože Cloud Soula, ta je jako hodně atraktivní pro VŠS. No. Dread ale momentálně může zničit VŠE. Tohle je Korky, který má svůj power spike nejdřív ze všech šampionů v 18.30. I ta Sena je na dvou itemech. Teď VŠE i přes toho silného Aatroxe. No, nebude to jednoduchý fight. To připravují, ale nemají úplně dobrou pozici pro Niko. Hellboy to hraje flash. Obchází to spodem. Jsou tam pingy. To ten drak, ten je na půlce. Hellboy už pospíchá. To je malý Baumif je, Niko ale udáka. Hellboy hledá knockup a Klacek musí do flashe. Violet Raven je taktéž problémek. Proto si flash nešnek Klacek a tady VŠE přijíždí dál fajčnek Klacek. Ještě přijde k Dreadovi, odnese si double kill a VŠE stýlujou draka a berou obrovský fight 4-1. Fantastická práce a
ta Niko flank, to si musíš pokrýt. To je Niko, která, když VŠB rašnuje toho Drakea, tak nakonec to tak stihla dostat se do toho Smite Fightu. Asi ne hromadě, že jo? Ty seš v řece, ale jsi takhle. Vyžral. Tři keríčka, víceméně na jednom místě. S Niko chytíš dva, Baumeep zvládl ten Smite a dokonce ještě i díky tomu healingu od Aulula zvládl přežít celý ten team fight. A až neklacek si zapadl na Dreda, ale tradil se. Ale a vzal si double kill, vzal si double kill, to je huge pro Smoldra. Takže i Smoldra dohání ty goldy. A v té mid game ty nemáš jak to upílovat. Na tebe prostě jde Aatrox s Jarvanem s Niko a nejde to všechno pokryt. Voden s Baumeefem teď můžou potahat, je to v jejich rukou. Stejně tak Dred, jediný přeživší z té minulé situace. Ale je to pro Dreda v tuhle chvíli ještě těžký, dokud ta Seraphine není třeba na dvojitami, dokud tam nemáš tu relajku. Nějaký ty slouby a nevyskejluješ. Na třech itemech, Korky, bude velký problém. Kdo to face checkne, pozor se musí dávat. Alu, ale předtím jde Baumeef. Au, no Baumeef tam dostal taky velký dělo. Jo. Dobře, Korky už deskyloval, sorry. A to je Baron. No, ne, lehký, jo. Protože Odin má teleport, se nemá junglera. Jarvan bude chybět. Láska je, co zvládne Hellboy najít do toho fightu. Odin portí. Baron je startnout, Hellboy bude na té vardě. Docela rychle. Hellboy je spatřen. Musí hledat velkou poblosem Kašanova. Nenalezl tu ultimátku, tady letí Smolder ulti, Odin je rampage a VŠB musí vyhodit pár ultimátek, tak jednoduchý ten Baron vpravdu nebyl. Dobrý se junglera, ale pak už jenom ta hrozba Niko, že? To líbilo se mně, že Hellboy nešel zbytečně do toho fightu, protože on věděl, že ta nemá úplně snadnou Niko ulti, jemu stačilo, aby tam prostě stál a hrozil, že já vás prostě vyhutím všechny. A byl to Kašanova, který cítil tu potřebu tam skočit in a aspoň nějak zastavit ten postup VŠE, ale pak tam jenom zůstal sám, Hellboy nešel zběžně in a jenom se zaměřil na toho Gnara, který tam byl takhle oddělený a zůstal tam sám, takže dobrá obrana. Barona Nashora, Odin je na 4-0-4, 700 goldové bounty. 150 staků. 150 stakáčku, takže taky jedna z pomalejších stakujících her pro Smoldra, ale teďka to drží nad vodou Odin s Baumeefem. Nek klacek třeba za těch 5 minut. Už by mohl být relevantnější na tom Smoldrovi. A jako Valtraven na tom není špatně na tu senu, ale nemyslím si, že dokáže umlátit ten fight. Kacek má jenom Moonstone, trochu to pohýluje, ale Dred je nic zásadního. A je to hra od Dredovi. Tohle je prostě Dredeta, hej. Ale Dred na Korky umí potahat. Jo. Myslím si, že to bude víc o tom pouku. Jakmile jdeš do té přímé prvé pětky, tak se přes tebe nové ještě převá, až budeme pouku. To by mohlo být lepší. Au. Ale to bude jenom malu. Milio, tenhle osud prostě musí přijmout. Zase, ty tam máš docela skvěle cíle. Takže ty rakety můžou, tady musí být opatrný, jsou hrozně deep. Klacek je teď možná v očích bacha na ten knockup. Dread dostává Olin a musí jít do fleše. Dobrý stun, Kašanova pokračuje, ale Nara tam úplně nenašel. Baumeef otáčí situaci zase do Kašanovy. Nár toho moc nevydrží, alespoň narve Baumeefa. Baumeef ještě flashuje, kombem jde zase ven a VŠB. Všichni živí. I VŠE. Dokáží stáhnout a za minutu se to dáme u draka. A máš Dreadu flash a teda na to, že VŠE mohli být potrestaní, protože měli dva hráče na topu. VŠB dělali kolaps ve čtyřech. Tak Odin se tam šikovně schoval k těm karagům. Pak jde shot. A Dread chytil to CC. Dobrý kombo. Na medu Blackson dostane za 80% svých životů. Příjemný rozhodně nebylo. Drak je tam za 40 vteřin a Dread nemá svůj flash. Velice klíčí kůl, naopak Odin svůj flash má. A Hellboy taktéž. Bude hrozně těžký teamfight pro VŠB, pokud to VŠ zahrajou správně. Bacha i na to Hellboy hlavně. To Niko. I s tím jedním itemem může být hodně nepříjemná. Stačí přenést tu klíčovou ultimátku, 15 vteřin a máš soulu. Která ti znovu pomůže. Dalšímu snowballování. Nek klacek vyslán na Raptory. Tak vypadá. Dreads package a dál tancujeme kolem midu. Na teleport, bude na mid. Zrově urychlí. Čistě down na midu teda. Hellboy chce zase ideálně najít ten flank. Jseš jednou stranou, vidíme, jestli se mu to znovu podaří. Jít zase kolem. VŠB na ten package, ale pozor, to je samozřejmě ten nejdůležitější cooldown, který VŠB mají.
pojde znovu. A není to pokrytý, tam znovu nejsou vardy. Tohle může být velice podobný fight jako předtím od toho Drakea. Takže může Baumiv zase klidně pro ten steal. Tam už nám ukázal, že to umí. Mentálně Niko daleko. Ale Hellboy může eventuálně naflashovat, to je all-in do Baumiva. Baumiv hnedka exploduje. Sword Red proti Vodinovi, to nezvládá. Vodin si odnese první skillu, ale tohle není ta poblosem pro Hellboye. Vodin by chtěl dál pokračovat jeden za jednou, ale tohle jde pro VŠB. Sice na peníze, velký tučný shutdown z Dreda, ale nemáš tu soulu. Jo, VŠB musí stisknout tu spoušť. Baumiv? Nebo Vodin? Vodin. Myslím, že 5 litrů na topu. A já se divím, že Hellboy upustil toho flanku, že jo? On už běžel skrz ten tribuš, a pak se najednou otočil zpátky. A najednou nemáš úplně tu pozici a taky Baumiv musíš ten fight otevřít prostě, protože Jarvan není chtěl vyloutit. Jarvan dostal charm a umřel ve všem tom CC. Chce to být rozhodnější. Vodin teďka už bohatší než Dredd v nějakou tu stovečku. To je ten shutdown. Vedení 5000 goldů. No já to říkám, ale BŠB hrajou trochu 4v5 tuhle hru, protože tohle je Gnar ve 25. Strikeforce a je to, a i kdyby se nám teďka jako rozklikal Kašanova, s tím jedním mitovem to prostě neuklikne. Jako může najít nějakou ulti. To je jako jediný, co s tím Gnarem uděláš, ale jinak neexistuješ. Na sideline a jsi jako mega squish. Je to tak, tady pohodíš Baumifa, ale musíš zdrhat, jo takhle. Baumiv. No, to není vůbec pěkný. Tohle je šikana. Tohle je šikana. Chudák. Chudák. Malý křeček byl zamáčknut. V dinosauřích dupačkách. Tohle si opravdu Kašanova nezasloužil. Push na mid lane. Od Dreda. Alu je na vardě. Alu nevím, co tam dělá s tím Mileo. To já taky nevím. To jako bacha na to. To je Mileo na misi. A my tady máme teda base race nějaký zvláštní. Jo, až bude půjdu pushovat, my mají free tier 2. Na to pole je to sideline tier 2 pro Smoldra. To je pořád fajn. Jak je na tom Smoldr? 204 v tuhle chvíli. Je to blíží. Blížíme se. To blíží. Baumiv, nemáš ještě ulti? Až taky brzo. Vypravené 2,5 minuty do dalšího Drakea. Dneska je taky kdy Dredd hitne svůj čtvrtý item, ale to bude ještě trvat podle mě docela dlouho. Tam bude mít to dostavený možná tak ten čtvrtý, ale to je ještě daleko. Na botu celý motel reminder pro Violet Ravena, toho healingu tam určitě není málo, Mileo plus Aatrox. VŠ ale hned krašují Barona, na to musí VŠ reagovat. To je ale docela pomalá rotace, rošťák je poblíž, 9 litrů. A to je všechno, to je všechno. Ten Baron opravdu nebyl nejrychlejší. Prostě jak už byl v dosahu. A my se pomalu dostáváme do bodu, kde i ze Smoldra bude hrdina. Jo. A Baumiv je na třech. Je hodně pomůže, krátký cooldowny pro Jarvana. A je to dál jenom o tom provéš a dostat se na to Korkio. Prostě ho sejmout a Dredd to má neskutečně těžký. I Senna už bude ale silná. Jo, na to jo, Senu máme na třech. Serafín má relajku. To taky počítá. Hodní spike Baumiv. Půjde po Dreddovi. Najde kombo. Wow. To je minimálně flash. To je jako Baumiv právě Dredda skoro zabil. Velký kulon. Ten Jarvan je hrozně silný. Jo, ten Jarvan po těch buffech je prostě mašina. Veš, je dobře. Je to takhle navolili, protože s tou Niko. To je skvělý a vždycky si nějak dostaneš do té backline. Případ Draka, ten tam bude za minutu. Kašanova, ale má free push na top line, to musí bránit Hellboy. To by mohl stihnout, ten Gnar tu věž úplně jako nerozmátí. No úplně ne. Kašanova dropne kontrolku a nakonec to mega Gnarovi. Mohl by to ještě zkoušet. Hraje radši safe. Protože s tím podechá a vrátí se a v tom jen Gnarovi to domátí. Takže hezká práce, to je ty dvojka pro Gnara. 7 kill pro něj, takhle naspět se počítá. Jo, solidní peníze a jeden z těchto týmů si zahraje 30. března ve Fabrice Svitavy. Kupujte lupeny už i na pátek, kde budou hrát Unity a bude tam hrát i Entropic.
Takže pokud jste fanoušky Entropiku a kupovali jste si to na sobotu, tak abyste nebyli smutní třeba. Ježa sliboval, že série bude víc close, než si všichni myslíme. Doufám, je to... Taky bych rád, aby se ten příslib splnil. By to byla zajímavá BO5. Jsme predikovali, že Entropik... Tomplou Glor, že to bude v pohodě. No nebylo to v pohodě. Často se ty predikce proti nám můžou bránit. Obrátit, hlavní, že VŠ začínají. Draka. NŠB to nestíhají. Korky teprve teď bere package, to je moc pozdě. Mamka je zavolaná. Takhle na malej scout. Teďka už by měl VŠ tušit, že VŠB budou spěchat k tomu Baronovi. Tady bude možná šance na nějaký lepší teamfight. VŠB za mě to asi musí rašnout a něco tady zkusit. To TP je docela daleko. Je, elboje. Je to dobrý. Elboje venku, ale v zádech bude mít Reda. Další teleport, ale Baumiv už je poblíž. Ta momentálně Klaucula docela pomáhá. Elboje vyhodí ultimátku, ten snare ale nenachází. Dread je z fightu venku, Baumiv najednou hrozně hluboko. Zkusí do flashe Elboje, ale padne a Dread. Tenhle teamfight má, tohle je první double kill. A Dread pokračuje, triple kill. Voden by mohl být kvadra, ale tady můžeš ukončit zápas. Myslím si, že když chytneš vlnu na top lane, tam není vlna, OK. Tak zápas ukončit nemůžeš, ale jo. Obrovský vítězství pro VŠB. Nebude to ještě GG, ale skvělá práce. Nakonec za mě to VŠB hrozně uspěchal, už ten teleport od Hellboye nebyl vůbec nutný, portit takhle do topside, stačilo jít jenom zepkem svýho týmu, ten Baron ani nebyl ještě začatý. Ty jsi měl dost času, stačilo jenom jít s tou Niko pěšky. Nebo portit při nejhorším k tomu blučko, kdyby se zbál, že ten Baron půjde rychle, ale TP takhle do topu. Dobrá reakce od VŠB, protože to TP od Reda odřízlo Hellboye. A díky k tomu si VŠB zajistí Barona Nashora. Jak vidíme dole vlevo, takže dobrý fight, Baron Nashor. VŠB jsou v tom zpátky. Dread nezbíral většinou killu, já se bojím, že se vrátí zpátky na mapu. Shutdown taky pro Black Swana z Vodina. To je 4 itemová sena, 4 itemové korky. Teď už to bude těžší pro VŠ. Mají sice tu Cloud Soul, ale dostat se na tu backline, to nebude jenom tak, a hlavně ten damage bude víc než opravdický od toho Korky. Jestli to nestačilo teď, tak s Malignance, s levelem 16, uťákem, na vory, je Dread naprostá bestie. Vick Blades na Smoldra, to, jako třetí item. To neviděl ještě. Ale kina. Ale Šnek Klacek určitě ví, co dělá. No, to budu ještě doufat. A je to zvláštní, protože Fire Cannon je prostě moc dobrý na Smoldra. Že ti prodlouží range toho Qčka. Smoldra je vlastně asi úplně nejlepší Fire Cannon user, podle mě, co je ve hře. Jo. Ze všech carryček. A jo, protože to hrál Freeze a je to v recommended. No, a je pravda, že Aleš expert na Smoldra. Jsi skválně podíval. Aleš toho Smoldra spamoval. Na to, kdo kolik rozdal damage. Hodně aktivně. Je to Dread, no. A Vodin. Tahle dvojce. Na druhou stranu, ty máš toho Melee na ten range. Co možná říkáš, že máš ten Campfire. Jo, takhle. A že to tímhle nahradí. Takže asi beru. No, v případě okay. Samozřejmě Smoldrův ability damage je velice vysoký, takže těch návody určitě bude profitovat. A... Au. Zase, že druhý argument, že s tím Fire Cannonem bys mohl být ještě větší. Ty nemáš ale moc co dělat s Redem v tuhle chvíli. Jo. Velký problém. No a Dread, tohle už začíná být čekana trošku. Nemá žádný TP vardy, takže jdeš takhle jenom z báze, ten engage může být čitelný, Dread má flash. Už i rošťák něco vydrží mimochodem. Nebo 16, proto se Johnny, ta nebude úplně jednoduchá usmrtit. A otvíráme bázi. Aleš padá, co oba umích. Tak úplně nepřekvapíš si oponenta, když ten dáš naživo, ale ten pouk. Hrozně moc, do toho ještě Kašanova zvládne za tam vlnu na topu. Musí řešit top lane, mid lane, bot lane. Na botu jen hráč už padne. Pět na topu, ten by přece zafungovat mohl. Tak ho Kašanovu asi zabiješ, tohle není úplně silný nár. Ještě bylo na tu otočku, Dawning Shadows investována. Jeden inhibitor a takřka věž na topu. To nejsi získáš. Dobrý damage i do téhle věže. A za 2 minuty se dočkáme Eldra. VŠB si teď položili velmi dobrý základy na to, aby mohli zvítězit.
přesně tak, to ještě zvládnu, nejspíš pokušovat midlane, Vodin. Takhle šel Prison, ale ještě kryčka tam nebyla, aby dávali damage. Baumí se vrací, Vodin hledá ten play. Rošťák je vytažen. Měl by padnout jako první, ta Sejuani je po smrti, Šneklacek bere prvního, Klacek bude následovat k zemi. A VŠE najednou mají dva killy a mají malinkou vlnu na midu. Je to tak, VŠE půjdou. Drede pro finish. S těma dvěma minionama. No, to asi ne. To tam tak nejde. Tak nejde. Když někdo potankuje, tak máš inhák, ten midlane. Tím teď VŠB nemůžeme nic udělat. Ale to Drake za minutu, to bude nejspíš stejně to nejklíčovější. No, už není ultimátko, OK, tak to nebylo až tak nebezpečný. Midlane háč, stihneš sebra. Chyba, chápu, že často všichni odběhnou, myslíš si, že ten tvůj spoluhráč dá poslední hit, ale takže se to pohlídali. Ještě sebere Raptory. 40 vteřin do Elder Drakea. Bavím s Auluem, bych chtěl jít na Kašanovu, ten je hrozně vytažený na té medové vlně. Netrefený kombo, Dredd je poblíž Kašanova, ale bude vytažen a je zamáčknut. Bude chybět svému týmu u Elder Drakea. Nevím, co Kašanova vymýšlel s tou vlnou, minionu. Hrozně daleko od zbytku svého týmu a tohle dává velkou šanci. VŠE. Urvat toho Elder Drakea. Nebo ještě zapušuje poslední vlnu. Storm Surge jako třetí item. To teda nevím, šéfe. Já jsem tam se čekal za mrtvý item, že občas někdo hraje, možná Syndra nebo někdo přefíděný. Full build korky v tuhle chvíli. A nevím, za mě, když už tak na mě i Shadowflame nebo Klobouk by byl efektivnější damage item, nebo Horizon Focus na tu Niko, abys měl aspoň tak nějakou utilitu. Odina nechytá ta ultimátka. Odin je ale ve velkých problémech, je tady Alu, aby ho ochránil. Klacek je momentálně v kataklizmu a Šneklacek běží z druhé strany. Šneklacek proti Dreddovi, zvládá ten DPS check a VŠE. Momentálně berou hromadu killů, je to Violet Raven, který aspoň trošku zvrátí situaci, ale tohle je minimálně Elder. Jo, měl by to být Elder, ty vlny si úplně nepřipravíš, tahle pozice. Alu nahání Violet Raven společně s Elbowem, Flash, Bouncing Fireball, teleport to ještě kryje, Kašanova se snaží zachránit Blackstone, dokonce otočka do Alua. No ale tady Vodin, ten Ravena zamáčkne Kašanova. Flashnul dopředu, ale neuvědomil si, že je tam Zonia. Jejda. Osmá smrt pro Kašanovu. No, začíná se nám to hodně komplikovat. Solidní fiestíčka. Rošťák promátí to plén jinak. Level 17 Seju. Sebere nebytrou věž. Ale Elder ten je v rukou VŠ. Nicméně ty vlny na tom nejsou úplně. Máš midovou vlnu. Ale vemeš Bargla, že jo? To není snadný, ale bez Barona by se navázal. A pak díky tomu Baron Powerplay by to mělo jít lépe. Pingy na midlane, rychle vyčistit tu vlnu. Dokud to jde. Kolik staků máš, Nick Klacek? 300. A má skoro full build. A skoro full build. Teď už je Smolder silný. Klacek to je dobře dohnal, že? On byl jednu chvíli jako dost pozadu, ale najednou už tam skoro bude plný ten. Samozřejmě i Black Swan je to na full buildu. Jsme v 37. minutě. Velká síla. Vodin taky. Plný itemy. Standard Sky, Sterak. Serilda, Edge of Night a Profane Hydra 10 na 7. Prostě masivní hra, to plane na VŠ. Rybáka na toho Smoldra, ale. Takhle pro toho Barona. Že VŠ zatím zkouší jít pro Keleoky, tak jako když se ti nabídne fight, to bude žádný tak klacka, ten nemá flash. Klacek je v problémech, tam jsou ti Elder Drakeci, ty execute. Tohle Klacek nevymyslel. Však zkouší vzít vlnu, ale to se mu nepodaří. To nepůjde, VŠ můžou zkusit finish možná. Ale ten Baron je jistější. Rošťák doma ti nejen Vitor, medové. Pouštíš Barona. Na Aldrovi zhruba potom Baronovi bude tak minuta a 10 vteřin. Rošťák se nakonec vrací, chtěl by toho Barona možná stílnout. Bacha na Rošťáka. Tam je ten Eldr a je tam hrozně bod executu, letěla tam ale korky raketka. Která trošku možná zamrazila. Panoušky VŠE. Rošťák je ale odkycen. Tam je už Smolder ready, Šnek, Klacek. Bere šestý kill. Hellboy catchne vlnu na botu. Je to bez teleportu pro Hellboye. A VŠE dál asi pokračovat teda nebudou. Jo, Hellboy to kryje, takže VŠE přežívají, aspoň to od Drakea. Pozor, Dredd je hodně Dredd daleko. Dredd musí flashnout. Tam je hrozně moc damage. Šneklacek flashuje pro důležitý kill. To je minuta z Dredda. Šneklacek tady chce svý MVP. Dredd cítil ten tlak, že by mohl najít ten play na midu, ale... Do enemy báze! Teďka bude minus Šneklacek.
Přivolá mamku. Styl. A mamka letí trochu bull do boku. Další nabafovaná vlna. Tohle může být ten finální push. Veš bez ohne ve třech. A Šnek Klacek plive na Ravena. Momentálně ničí nepřátelskou bázi Kašanova. By tohle zvládnout neměl. Klacek na druhé straně umírá. A Šnek Klacek bere první výhru a je hru od Cvita. Je to tak, tak aspoň po první mapu víme, který Klacek byl silnější. Byl to Šnek Klacek na Smoldrovi. Ale hlavně, spíš než on, tak Vodin na Baumiv. Aatroxovi. Baumiv, skvělá hra na Jarvanovi. Hellboy, ten odváděl za mě solidní práci na Niko. Alu, častokrát je ten melee healing, že byl klíčový, ale hlavně top jungle dvojice. Je teda hrozivá, když Drec se snažil s Black Swanem, taky nestačilo to. A to je ono, že na jedné straně máš Senu a Corkio. Dvě keríčka, který sice mají damage, jsou tebe Klein, ale na hlavu jim celou hru skáče Jarvan, Niko a Aatrox. A to bylo prostě příliš pro Dreda, pro dobře hrajícího, výborně hrajícího Dreda i Black Swan. Jo a skvělá práce od VŠB, ti si připisují své první vítězství a uvidíme, jsou momentálně hru od světa. Jo, nebo? Jo, je to tak. Nervy drásející hra teda, Eldři, Baroni a VŠ. Berou vedení, je to máme naopak. Ono se to přehodilo, mě to teda zmátlo. Jo. Vedení vede VŠE, takže okay. I favorit tohle duelu, minimálně jak predokovali Bazilišek, tak padá tu první mapu, minulý duel šel do tří map a u tohohle bychom klidně i do té plné série dojít mohli. Jo, může být, my si dáme krátkou pauzu a po ní se podíváme, jestli Šnek Klacek postoupí rovnou do Svitav, anebo ještě Klacek zabojuje.